nebudu zacházet příliš do detailů. Ale zdá se, že archa se pohybovala z jednoho místa na druhé a pokaždé, když se pohybovala z jednoho místa na druhé, symbol hvězdy čtyřstěnu, Davidova hvězda, měnila jméno. Například archa přišla do Sionu, hvězda čtyřstěnu se nazývala hvězda Sionu. Potom archa šla k Šalamounovi, hvězda čtyřstěnu se nazývala Šalamounovou hvězdou. Pak šla archa k Davidovi a hvězda čtyřstěnu se nazývala Davidovou hvězdou. Takže všechno. Víte, vlastně můžete mapovat geometrii pohybu archy. Takže víte, že geometrie přímo souvisí s archou. Začal jsem vidět víc a víc důkazů. Díval jsem se do Bible dál a dál a viděl jsem, že přinesli archu do Šalamounova chrámu a pak postavili obrovský zásobník vody vzadu za svatyní. Říkalo se tomu Malé moře, protože to bylo tak velké. Nabíjeli vodu pomocí archy. Takže mě to velmi nadchlo, protože jsem si pak uvědomil, že všechny pyramidy v Egyptě, včetně pyramid v Jižní Americe a Mexiku, měly vodní kanály, které byly nasměrovány, aby jimi procházely. Všechny pyramidy v Egyptě měly vodní kanály z Nilu do pyramidy. Takže oni nabíjeli vodu archou a nechali vodu používat na polích, aby měli neuvěřitelné úrody. A to je to, co nakonec spustilo křtění tou vodou, se svatými vodami a podobně. Každý rok na Jom Kippur se archa vynesla z Šalamounova chrámu a odnesená k vodním nádržím, kterými se zavlažovaly pole po zbytek roku. Představte si energii, která vytváří ohromné množství koherence, místní a časová souvislost v polarizaci vacuového stavu ve struktuře času prostoru okolo. Jakýkoliv materiál, který je okolo, a určitě voda. Protože voda je tak poddajná, převezme otisk, bude široce koherentní a začne přitahovat mnoho životní síly, než původně. Víte, začal jsem chápat celý tento vývoj, takže přeskočím dopředu. Děcka, sledujete to. Toto je jako krok nového chápání toho, co se skutečně odehrálo na Zemi. Já vám dám celý balík, protože nemám právě čas zrovna teď zacházet do detailů. Ale je dost zřejmé a je dost očividné, že ten objekt byl na této planetě mnoho a mnoho let. Sluneční bohové ho přinesli lidstvu a první zpráva o této věci, že byl přinesen lidstvu slunečními bohy, je v sumerských destičkách, které říkají, že sluneční bohové přišli na Zemi a setkali se člověkem na vrcholu hory. Právě jako v příběhu Mojžíše. A na vrcholu té hory jim dali černé slunce, černou díru a strom poznání v chrámu v zahradě Edenu. Ten strom poznání je kabalistický strom, který jsme právě rozluštili. Strom poznání byl krystalická síla, která nabíjela vodu a nabíjela jídlo a vytvářela zahradu Edenu. Věřím, že pokročilá civilizace našla tuhle planetu a planeta nebyla velmi vyvinutá. A když našli planetu, která není moc vyvinutá, obvykle jí zkusí pomoct. Proč to dělají? Proč hledají planety, když vesmír je fraktál? A vesmír se učí jako výsledek otevřené zpětné vazby, fraktální podstaty vesmíru. Pak když rozumíte těmto principům, budete chtít ve vašem lokálním vesmíru, například ve vaší lokální galaxii, mít co největší množství výukových center pro vesmír. Protože čím více se budou učit, tím víc bude dostupné vědění pro všechny a tím víc budou moci společně všichni růst. Takže ty civilizace osívají planety okolo Země. Vlastně věřím, že proto sem stále přicházejí a berou vajíčka a spermie od lidí na Zemi. Aby tím osili další planety. Když se dostanou na planetu, nemohou svůj gen dát rovnou na tu planetu. Proč? Protože to by bylo jako přinést tropickou rostlinu na Aljašku. Nepřežije to. Nebo to vytvoří narušení biologie na té planetě. Takže vezmou nejvyšší druhy, nejvyvinutější druhy té planety a skříží geny s nimi. A to oživí evoluci. V našem případě to vytvořilo Homo sapiens. Proto antropologové postrádají pojítko. Chápete to, děcka? Když dali sílu archy, stromu života, Adamovi a Evě, prvním křížencům, které udělali, Eva na to přišla. Byla chytrá. Přišla na to. Proto to bylo reprezentováno jako jablko, jablko je dvojitý toroid. Přišla na to, že je to technologie a má to sílu, kterou může ona použít. Přišla na to, jak použít tuhle sílu. A když čtete Bibli, praví dlouhé o ne, teď se člověk stal, ne. Smrtelným přišla na to a předala ten trik Adamovi. Od doby, kdy synové bohů měli nějak. Víte, od doby, kdy Adam a Eva na to přišli, hádám, že se rozhodli nechat jim takovou sílu rovnou od začátku. A toto vytvořilo celou tu evoluci Atlantidy a Lemurie, popsané Platónem. Já vím, že toho moc na pobrání naráz. Ale ujišťuji vás, že to nevychází z pohledu mé mysli. Ale pochází to ze spousty výzkumu. OK. Evoluce Atlantidy a Lemurie bylo vykresleno od začátku. Protože tito lidé se nikdy neučili o ničení. Měli tolik moky. Byli tak rychlí ve své evoluci, nakonec byli zničeny.
A potom, v souladu s tím, co jsem vyzkoumal, se přihodila přírodní událost. Veliký meteorit udeřil do Země. Ten meteorit mohl být veden slunečními bohy, ale nebyl. Protože naše evoluce se dostala na úroveň, kde se stávala nebezpečnou pro nás mít takovou sílu a sluneční bohové cítili, že nastal náš čas, abychom se naučili, co je ničení. A nastal náš čas, abychom měli tuto 5000leté období, ve kterém se učíme o válce, ničení, ohni a podobně. Takže abychom se konečně byli připraveni vrátit se k Arše, k síle Vacua. Tentokrát se zralostí, kterou potřebujeme, abychom měli tuto sílu. Věřím, že se blížíme návratu Arche úmluvy. Když sledujete ty tradice, zjistíte, že teď by se Archa měla vrátit. A když sledujeme evoluci Archy, zjistíme, že Archa prošla dlouhým řetězem událostí, který nesl vědění po celém světě a vlastně celá naše evoluce je založena na navrácení této síly naší civilizaci. Protože tato síla je síla, která nás osvobodí od pout entropie, míry nahodilosti a redukcionalismu. To nám dovoluje se stát centropickými, mít nekonečné množství energie, mít nekonečné množství síly. Dovoluje znovu získat své místo v bratrstvu a sesterstvu galaxie. A znovu vstoupit do kontaktu s pokročilými civilizacemi, které nás pozorovaly během minulých 5000 let. Ale tentokrát na to musíme přijít sami. A moje baterie jsou plně nabité, to je milé. Takže Archa v Bibli, ve Starém zákoně, je technologie. V Novém zákoně Ježíš, jehož pravé jméno je Emanuel. Což je zmíněno v Bibli, Emanuel řečený živá Archa. To je zajímavá věc, co se tam stala. Víte, když velekněz u Archy v Šalamounově chrámu, věděli, že když byl Jeruzalém napaden, musí vzít Archu někam pryč z Jeruzaléma. Takže měli plán B, zřejmě, pro Archu v případě, že by se něco stalo s Šalamounovým chrámem. Šalamounův chrám byl postaven jako soustředné zdi s nejsvětější svatyní uprostřed. Tyto zdi byly extrémně silné, chránily zasvěcené před Archou úmluvy. Zasvěcené musely projít všemi druhy zasvěcení, aby nakonec šly od jedné zdi k další a další, aby se dostali ke nejsvětější svatyni. Byl to největší chrám, který kdy byl na zemi postaven. Ale během prvního století našeho letopočtu filištíni přepadli Jeruzalém. Měli plán B pro Archu. Tento plán B byl komunita u Mrtvého moře, Esíni, Esejci. První osoba, která se hovoří o Esínech a této komunitě, byl Edgar Cayce. Edgar Cayce v jednom ze svých výkladů praví, že byla komunita na břehu Mrtvého moře, která měla psané svitky a že my ty svitky najdeme. A když toto řekl, a myslím, že to bylo ve 30. letech, všichni archeologové řekli, že je to blbost. Protože nikdy nebyly záznamy o této komunitě u Mrtvého moře. Nebyly o tom žádné záznamy, nikde. A to proto, že to byl plán B pro Archu. Nechtěli reklamu. Takže když vzali Archu z Šalamounova chrámu, vzali ji k Esínům. Což byla komunita veleknězů, která byla neustále připravena na případ, že by se Archa dostavila. Povídej, posluchač, byl z Esíny dlouhou dobu, já myslím, že celá rodina byla z Esíny dlouhou dobu. Esíni zaznamenali příchod Archy. To není moje představivost. V esínských svitcích, které byly nalezeny, víte, že bylo nalezeno přes 5000 svitků. Při nejmenším 3000 svitků, omlouvám se, svitků, které byly nalezeny. Jen 100 jich byla zveřejněna. Jeden z těch, co byly zveřejněny, je velmi, velmi excentrický svitek. Není napsán na papíru, je napsán na mědu. Měď. Na kterém napsán je nejčistší měď, která kdy byly nalezena na zemi. Nikdy se nikde jinde nenašla čistější měď. Posluchač. Dostatečně tvrdá, aby obrobila kámen. Ne. Co ten měděný svitek? Zjevně ten měděný svitek byl napsán na mědi, aby bylo jisté, že vydrží věky. A o čem ten měděný svitek hovoří? Hovoří o příchodu Archy k esínské komunitě. Říká doslova, že Archa přišla do jejich chrámu. A popisuje, kde se ukrývají všechny komponenty, které byly drženy okolo Archy. Kolik komponent myslíte, že to bylo? 64. je přesně 64 řádků popisujících komponenty Archy. Některé z těch komponent teď byly nalezeny. Byly to oleje. A věci, které byly okolo Archy, které byly část toho, co potřebujete, abyste bylo v bezpečí, když se dostanete mezi obsluhu Archy. Musíte nosit jisté oblečení. Musíte si zakrýt oči. Musíte mít jisté oleje na své pleti. Kvůli vodivosti. Všechny ty věci. Chápete, děcka, kam mířím? Četl někdo z vás knihu Elizabeth Haych nazvanou Zasvěcení? Všimněte si. V knize Elizabeth Haych, když je zasvěcena. Je zasvěcena před Archou úmluvy uvnitř pyramidy v Gíze. Ta kniha je extrémně přesná. Jak jsem viděl, hodně jsem to zkoumal,
a ujišťuje vás, že ta kniha je extrémně přesná. Ona vlastně popisuje, jak jde k arše. Vlastně popisuje čichání negativních iontů ve vzduchu. Takže vlastně říká, že archa vytváří elektromagnetické pole a ionizuje vzduch. Víte. Oni včel našli některé z těch komponentů od archy ze svitků od mrtvého moře. A když je našli, ukázalo se, že našli, nemám ten obrázek, ale našli místo. Kde esíň říkají, že ukryli archu, protože ji měli po celkem dlouhou dobu. To místo. Kde skryli archu byla jeskyně naproti místu, kde žili, naproti chrámu. Když otevřeli tu jeskyni, to je výzkum, který můžete najít na netu. Když otevřeli tu jeskyni, byl tam červená, promiňte modrá. Každý den viditelná skvrna uprostřed. Byli tam inženýři NASA, vlastně fyzikové NASA. Kdo tam byl a otevřel tu jeskyni? Oni podali zprávu o modré skvrně, která tam je. A řekli něco opravdu zajímavého. Řekli. Je to podobné modré skvrně, kterou jsme našli uvnitř majských pyramid. Když jsme je poprvé otevřeli. Takže oni udělali přímý vztah mezi archou úmluvy. Efektu archy úmluvy na časoprostorovou různost, která zanechala nějakou stopu a majskými pyramidami. Překvapivě, když archy zmizela z Šalamounova chrámu, šla do chrámu Esínů. V té samé době, velmi záhy potom, živá archa, Emanuel se objevil na scéně. Emanuel měl být schopen chodit po vodě, protože měl nějaké ani gravitační schopnosti. Ve své zadní kapse. Povídej. Posluchač. V knize. Tečka americký vědec. Ano. Pak by měl být schopen dělat taky nějaké pěkné létání. Překvapivě Emanuel je živá archa. Tyto věci jsou provázané. Proč? Protože když postavíme vnější merkabu, vůz, vnější archu, vše, co stavíme, je reprodukce naší vnitřní funkčnosti. Vnitřní singularita, vnitřní archa, která nás udržuje živé. Vytváříme velmi krátkou zpětnou vazbu. To je důvod, proč byste měli být zasvěceni velmi opatrně. Předtím, než přistoupíte k arše, musíte být čistého srdce. Protože zpětná vazba je tak krátká, že když máte rušivý záměr, zemřete přímo na místě. Kousne vás to hnedle. Je to selhání. Ano, Aaronův syn umřel tímto způsobem. Je to systém velmi bezpečný proti selhání. Nejde to moc dobře použít pro ničení. Protože během doby, kdy to zkoušíte použít k ničení, jste už mrtví. Vidíte, není to nic nového. Vesmír je zpětná vazba. Jsem velmi destruktivní povahou a právě se sami ničíme. Ale mezi tím to zabralo hodně času. Měli jsme dost času zničit mnoho věcí okolo nás. S tím to není třeba čekat. Prostě, lusk, nepřežijete pokus. Byli lidé, kteří zkusili použít archu k ničení. Ve faraonské tradici. Byli to velmi, velmi válkychtiví faraoni. Byli nalezeni mumifikovaní s tím, co mě dříve považovali za neštovice po celém jejich těle. Později zjistili, že to vůbec nebyly neštovice, že to byly tumory po celé jejich kůži. Jakoby byly ozářeni radioaktivitou. V jednom okamžiku je archa ukradena. Pokusili se ji použít k válce, byla ukradena Filištíny. Předtím, než byla přestěhována k Esínům, dávno předtím. To samé se stalo, přinesli ji do svého chrámu. Zkoušeli ji použít a tak dál a všichni dostali tumory. Je to v Bibli. Takže ji poslali zpět do Šalamounova chrámu. Jako vypadněte s tím pryč. Takže Emanuel se nejspíš narodil v poli archy úmluvy. A jako důsledek měl velmi pokročilou strukturu DNA. Ve skutečnosti Emanuel mohl být vzkříšen použitím archy úmluvy. A resuscitováním ho tvoříc celý, víte, návrat Emanuela, návrat Ježíše o 3 dny později. Když byl jsem požádán, abych hovořil o templářských rytířích. Chápete, děcka? Tento pohled trochu víc. Teď vám povím, jak se týká vás. Jak daleko to zachází. A jak moc síla na B se snaží získat svoji moc zpátky. Především. Klíč k Bibli je porozumění, že starý zákon hovoří o pokročilé technologii. Velmi, velmi pokročilé technologii. Krystal, síla slunečních bohů, síla Atlantidy. Jež byla přinesena z Atlantidy, přinesena do Egypta. Nakonec přinesena do Šalamounova chrámu Mojžíšem. A druhá část Bible. Nový zákon hovoří o živé arše, čistotě srdce, čistotě záměru. Který musíte mít, abyste byli s archou. A to je vlastně, když se dvě dají dohromady. Až máme novou úroveň civilizace. Když technologie. Vnější technologie je v souladu s naším vnitřním věděním. A vnitřní vědění je v souladu s vnější technologií. Není to všechno vnitřní. Jako spirituální, víte, běžně vnímáné a není zcela vnější, jako většina fyziku to vnímá. Ale je obojí. Vnitřní a vnější. To je zpětná vazba. Když mnohem později. Zdálo se, jako by židovská skupina ve Francii, kteří věřili.
že jsou přímými potomky Emanuela. Kataři. A Kataři, byli to Kataři. Ano, myslím, že ano. Oni hledali archu úmluvy. To je velká židovská komunita uprostřed Francie a nikdo neví, jak se tam dostali. Teď bylo vydáno mnoho knih, které praví, že Emanuel po svém ukřižování a vzkříšení šel skrze Indii a do Evropy. A přesídlil do Francie. A Kataři byli opravdu pokrevní linie Emanuela. V každém případě, ať pravda nebo lež, věřili, že jsou. A hledali archu. Mohli mít velmi starobylé dokumenty, které byly přineseny skupinami, které se tam založily tamní židovskou komunitu. Založili řád rytířů, aby hledali archu. Ten řád byl nazván templářští rytíři. První název zněl chudí rytíři. Protože byli velmi chudí, jejich insignie byly dva rytíři na jednom koni. Protože si nemohli dovolit koně pro každého rytíře. Byli zaslíbeni kněžími. Katarskými kněžími, aby hledali archu. Po letech výzkumu a podobně dospěli k závěru, že archa by měla být někde v Jeruzalémě. Pod chrámovou horou v Jeruzalémě. Vykouzlili armádu přátel, OK. Přesvědčili je, aby šli a obsadili Jeruzalém. A jako výsledek začaly křížové výpravy. Toto je historie. Křížové výpravy byly popsány v příbězích o hledání svatého grálu. Nemohli hovořit o arše přímo kvůli inkvizici. Tak jí říkali svatý grál. V prvním vydání toho příběhu ji nazývali křišťálový kámen. Později ji nazývali pohárem, který má dva víry na obou stranách. Takže šli přes všechny ty země, přes které museli jít, aby došli do Jeruzaléma. Vymysleli cestu, po celou cestu vytvářeli ohromné množství těžkostí. A nakonec došli do Jeruzaléma a obsadili staré město Jeruzaléma. To je historie. Byli tam a okupovali Jeruzalém po mnoho let. Po 7 let se sami templáři usadili hned vedle chrámové hory v Jeruzalémě a kopali a kopali. A kopali tunely, které tam jsou dodnes. Ale protože je to dnes islámské půda, chrám, hora. Kamenné základy jsou přímo pod skalním chrámem, modrá mešita, což je muslimský. Pod kontrolou muslimů. Muslimské obyvatelstvo tam chodí při poutích dokole okolo kamene, kde měla být umístěna uvnitř Šalamounova chrámu. Uctívají přesně tu samou věc jako židovská tradice. A oni se spolu bojují. Neuvěřitelné. Každopádně, ty tunely tam stále jsou pod archou, pod chrámovou horou. Nejsou přístupné. Nemůžete tam jít. Blokují to a je to těžce hlídané. Každopádně templáři kopali 7 let a našli kulový. No našli mnoho dokumentů. To je v historických knihách, ale nenašli archu. Prostě se stalo, že když tam byli. Když kopali, velekněz Isem Sorry, král Etiopie, byl v exilu. V Etiopii byla revoluce a byl přijat do exilu v Jeruzalémě. A když slyšel, že templáři hledají archu, šel za nimi a řekl. Já mám tu archu. Je v Etiopii. Jak se to stalo? Byla tam velmi dobře známá cesta podél Nilu, která vedla dolů po Nilu modrým Nilem, do jezera Tana v Etiopii. A opravdu v Etiopii najdete velkou populaci starověké židovské tradice, o níž učenci nikdy nevěděli, odkud se tam židé dostali, proč odešli do Etiopie. Nejspíš se stalo, že esínský chrám se stal nestabilní, stal se nebezpečný. Stalo se nebezpečné tam archu nechat, takže se rozhodli ji vzít dolů po Nilu. Udělali to a nakonec se usadili na Sloním ostrově, Elephantine Island, na Nilu. Našli tam hebrejský chrám, který, víte, v hebrejské tradici, byste neměli stavět chrám, pokud do něho neumístíte archu. Takže kde najdete hebrejský chrám, tam měla být archa. Takže najdete chrám v odpovídající době postavený na Sloním ostrově a stál tam po dlouhou dobu, stovky let, dokud se i tam nestal nestabilním. Takže ji vzali po modrém Nilu do Etiopie. A v Etiopii na tom jezeře najdete velmi starobylý hebrejský chrám, který byl kdy postaven. Královna ze Sáby se vrátila z návštěvy krále Salamouna v Izraeli, aby porodila jeho dítě. A bylo to jeho dítě, král Manelek, kdo přinesl archu do Etiopie. A všichni kněží tam říkají, že tam archu mívali tečka a potom konečně byla donesena do Sv. Marie Zionské v Aksumu v Etiopii, kde by měla být dodnes. Je to malá kaple těžce střežená etiopskou armádou. Takže templáři vlastně šel po Nilu a udělali dohodu s tím králem. A ten král je vlastně otec rastafariánské tradice. Takhle hluboko to jde. Rastafariánská tradice je vlastně přímo spojena s historií archy. A když řeknete rastafariánům, kteří jsou opravdu studovaně angažovaní, řeknou vám, že archa je střed jejich uctívání. Takže templáři, není to úžasné. Templáři šli po Nilu s tím králem a protože měli kontrolu nad evropskými armádami, řekli. My ti dáme zpátky tvoji zemi. To pro nás není velký problém. My máme děla. Oni mají šípy a kopí. Takže šli po Nilu, vlastně tenkrát neměli děla.
ale měli celkem pokročilejší technologii než Afričani. A dali svoji pevnost v té zemi tomu králi a výměnou za to Jim král dal přístup k Arše. A tam, v Etiopii najdete starověké tradice, které hovoří o blondorokých, blondiatých. Modrookých lidech, Evropanech. Přicházejících v těch letech osvobozujících tu zemi a stavějících všechny možné věci. Když najdete ty věci, které postavili, budete vědět, že je nepostavili konvenčními prostředky. Protože když najdete ty věci, které postavili v Etiopii, zjistíte, že jsou to kostely. Jeden z nich je kostel, který je tvaru velkého templářského kříže, který není postaven, ale vlastně je vytesán do kamene, jako byl sem vypálený do kamene. A pak je tesán dovnitř a pak vyprázdněn. Ta obrovská kaple, víte, v podstatě vytesán, jako vyřezán z kamene. Jen jedna osoba byla schopna promluvit dnes se strážcem archy. Jeden kněz v Etiopii je vybrán, aby hlídal archu. Musí být čistého srdce. A když je vybrán, aby hlídal archu, nikdy neopouští kapli, kde archa je. Od té doby tam zůstává po zbytek svého života. Tento velekněz dal jediný rozhovor a dal ho Grahamu Hancockovi a je to v knize Znamení Sionu. A v tom rozhovoru Graham říká, co je síla archy. A velekněz, no nejdřív řekl. Jaké to bylo, když jste poprvé přistoupil před archu? A velekněz řekl. Bylo to strašlivé a Graham se ptá. Proč? A on povídá, protože archa je věc ohně. To znamená, že vyzařuje. A pak říká, co je síla archy. A velekněz ukazuje přes kapli v Etiopii a naproti té kapli v Etiopii jsou obrovské sloupy některé. Z nich 500 tunové sloupy z žuly, které byly vztyčeny, právě jako egyptské obelisky. A on povídá. Toto nebylo uděláno silou lidí. Toto sem bylo přineseno silou archy. Takže vlastně přímo řekl Grahamu Hancockovi, že archa má gravitační schopnosti. Ku podivu, když přišli do Evropy, první, co udělali, že postavili. Vidíte, úplně suverénně se stali staviteli. Víte. Z ničeho nic úplně suverénně postavili úžasné stavby. První věc, co postavili. Byla první gotická katedrála. Šok. Obrovská katedrála ve Francii. Teď byla ta katedrála prozkoumána mnoha inženýry a všichni ti inženýři souhlasí, že ta věc není reprodukovatelná se současnými technologickými pokroky. Míním, že celé chrámy, celé pyramidy byly pokryté zlatem, to neuděláte těžbou uprostřed pouště. OK. Takže, víte. Krystal archy je kámen filozofů, který alchymisté hledají. Takže když... Teď se začíná dělat celý obraz jinak. Templáři nemohli hovořit o arše přímo, protože Vatikán by měl jejich hlavy opravdu rychle. Takže o tom museli mluvit ve výrazech magie, ve výrazech kouzelných slov. Měli všechny ty starověké knihy, které obsahovaly popisy archy. Začali je roznášet do podzemí, do kořenů, do sektorů kořenů trav. Všechny se staly magickými texty. Proto vidíte všechny starobylé texty objevovat se uprostřed Evropy. Tak jako kabalistické texty. A moderní archeologové a historikové si myslí, že celá kabala pochází z 11. století z Evropy, že není starověká. A všichni Židé říkají ne, to je starověké vědění. To proto, že historikové jsou zmateni, odkud se ty informace berou. Oni se berou od templářů. Takže začali toto skrývat a stali se velmi mocnými. Stali se velmi bohatými. Král Francie začal vyšilovat. Král Francie přicházel o mnoho peněz. A papež se začal velmi strachovat, že by se archa mohla stát veřejným věděním. A to by nebylo dobré pro Vatikán. Takže francouzský král, a to je v historickém smyslu. Francouzský král, tehdejší papež a etiopská delegace se sešli ve Vatikánu. Oni všichni o tom mluvili a rozhodli se, že potřebují templáře odtamtud pryč. To už není 11. století, hovoříme o 13. století, o roce 1213, v pátek 13. Což dalo pátku 13. jeho špatnou pověst, byli templáři prohlášeni za nelegální. Řád templářských rytířů byl prohlášen za ilegální papežem a inkvizice udeřila v některých z největších chrámů templářů, vlastně mnoho z těch chrámů bylo věnovaných bohyni Černé Madoně. Jak ta věc pracuje? Byla nesena po věky těmi dvěma podniky. Svobodnými zednáři a templáři, a proto obě tyto tradice najdete. A toto jsem vyskoumal já. Obě říkají, že pravidla byly templářů a vědění pochází z dávného a dávného Egypta. Chápete, co myslím? A obě mají nejvyšší úroveň zasvěcení, 32. úroveň zasvěcení. 33. Je doplňkové zasvěcení, vlastně 33. je jen máte řídit dům v obou dvou. Ale nejvyšší úroveň zasvěcení v obou systémech je 32. úroveň zasvěcení.
Takže když je dáte dohromady, vytvoří 64 a v obou systémech nejvyšší úroveň zasvěcení se sestává. A já jsem se ptal obou. Se sestává z předstoupení před znak archy úmluvy a uděláním hrobky. Pořád mají koncept archy. Když byl objeven nový svět, hádejte, kdo přišel. Svobodní zednáři. Základy ústavy této země byly napsány svobodnými zednáři. Celé rozvržení Washingtonova památníku a podobně bylo navrženo svobodnými zednáři. Proto máte uprostřed ohromný obelisk, egyptský symbol. Proto Pentagon je pětiúhelník. Proto Bílý dům a celý ten areál tvoří hvězdu čtyřstěnu. A proto když se podíváte na dolarovou bankovou, máte tam pyramidu s okem a na druhé straně, jestli máte dolarovou bankovku. Koukněte na to. Uvidíte hvězdu čtyřstěnu vytvořenou z 12 hvězd s 13 uprostřed. Vektorová rovnováha, 12 vektorů vektorové rovnováhy tvořící singularitu. 13 uprostřed. Resonance projekt je velký na finanční podporu, aby přinášela naplnění této nejdůležitější práce pro přínos lidstvu jako celku. Pro informace, jak můžete pomoci. Prosím, kontaktujte nás Simaharamaina na CRF 144 at Hotmail. Relax. Take your time. Take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity, infinity. A freak like me just needs infinity. Relax, take your time. Take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity, infinity. Trust in me.